Počkej. Nemám ho, vole. On mi to ukupal. Jak ho tam nadháněl, jak ho tlačil. Co se stalo, Kašpik? Jak ho tam tlačil do toho rákusu. Ahoj, zdravím všechny příznivce rybolovu, lovu kaprů. Nacházíme se na pískovně, přijal jsem pozvání od Martina Votočkovýho, mýho dlouhodobýho kamaráda. V podstatě už se domlouváme asi 2 roky a teď to dopadlo, takže jsem moc rád, Martine, že jsem tady. Ahoj, Lukáši. Čau. Martin přijel včera odpoledne. Pozdě odpoledne, nějaká 4., 5, já jsem se doklepal někde kolem 6. hodiny. V podstatě zajistili jsme bydlení tím, že byla nějaká přeháňka, trošku pršelo. 1000 komárů. Lítali tady komáři, takže o zábavu bylo postaráno, takže udělali jsme bydlení. Narychlo jsme naflákali pruty, 2 chytáme z vodhozu, 2 máme zavežený. V podstatě byla nějaká ryba, ty jsi měl vlastně jednu? No vlastně hnedka jak jsme přijeli, tak hned vlastně z toho náhozu, tak jsme chytli kolem 7 kg lisečka. Potom vlastně do půlnoci jsme nic neměli, ráno ve 4 já jsem vstal, kluky taky, zavezli jsme to, nahodili jsme. Lukáš měl za 15 minut záběr, bohužel rybu teda nezdolal, upadla mu. Já jsem měl asi za hodinu další taky záběr, tentokrát z odhozu. Musel jsem pro rybu na člun, zdolával jsem třeba 15 minut, myslel jsem si, že to je malá ryba, trošku mě to překvapilo. Byla to větší ryba, ale co čert nechtěl, tak v podběráku se mi trošku tak jako stalo neštěstí, otočila se mi a o rybu jsem přišel, byla to ryba třeba kolem 18 kilo. Nádherný lisec, tlustej, vysoký, ale to k tomu patří a bojujeme dál a uvidíme. Jak říká Martin, jsme na začátku, ladíme strategii, ty ryby byly aktivní, podvečer, pak brzy ráno, teď máme malinko předpolednem, máme jakou pauzu, takže čekáme, jestli vystřelí aspoň jeden prut nějaký poledňák. Uvidíme, každopádně máme správný montáže, máme zakrmíno a věříme, že něco večer přijde a ráno. Necháme se překvapit, no. Každopádně počasí je taková houpačka, ale je teplo, takže určitě zaplavem, vzali jsme si plavky a chceme si to užít. Uvidíte, jestli se vám bude líbit video a jestli něco nachytáme. Takže zatím držte nám palce a uvidíme, za chvilku pokračujeme. Já tam jdu hodit ziga na chvilku, takže uvidíme, třeba to něco přinese. Takže teď bychom si něco lehce řekli ke krmení, k návazcům. Strategii jsem zmínil. Já chytám od Munče Biomarine, nebo tady ten Cream Seed, 18 mm.
v kombinaci s citrusovou plovkou, která se mě osvědčila na Labi, na Orlíku. Koukni na to, Martine. Takže chytám na takzvaného panáčka. Za chvíli bych si chtěl tady předkrmit ještě jedno místo u břehu, kde vyloženě si dám ronýrik s jednou plovkou, udělám si takovej polštář, zakrmím si tím cream seedem a zkusím pachytit třeba kapra nebo amura někde tady u břehu, takže budeme si s tím hrát. Návazce používám klasický stahovací šňůrka od Garneru Ultraskin, háček ve velikosti 6, Muga Continental, takže klasický banánky, takže běžný návazce. A Martin řekne ke svýmu krmení, ke svým návazcům. Co, Marťas? Tak co bych vám asi řekl, no. Takže jakoby já tady vlastně testuju novinku od Michala, to nový Gangster, který se jakoby skládá hodně na olivňový esenci a esenciálním oleji Black Pepper. Je to opravdu selektivní. Můžu si to přehodit? Určitě, je to opravdu selektivní kulička, měl jsem na to hodně záběru, můžu říct, že ta kulička funguje výborně. Co se týče montáží, nechytám nic složitýho. Chytám tady vlastně na zavážku, chytám zhruba takhle 35 cm dlouhý návazec, tužená šňůrka, broček, klasický rovnátko, nakonec dám jednu 24 maximálně s plovkou. Nic víc nezkouším, zatím teď teda musím říct, že tam půjdu dát zigrik, protože se udělalo hezky, jo. Tak je škoda to neskusit, ty ryby jsou u hladiny, tak uvidíme, třeba se nějaký záběr taky dostaví. Takže pro mě asi takhle. Určitě, no. Říkám, počasí je pěkný, můžeme zkoušet, samozřejmě nějaký přeháňky, hlásej, něco už jsme zažili, ale je teplo a těšíme se do plavek a každopádně si to užít a asi, tohle je ke strategii, ke krmení, k návazcům, asi všechno. A asi si půjdeme udělat oběd, ne? Nějaký masičko dobrý. A vystřelil mě levej prut, je to s návazcem ronýrik, citrusová plovka od Munče, tak uvidíme, co to bude, no. Tak vážení, tady to je, krásný šupík, vystřelil v pravý poledne, ronýrik, citrusová plovka, 14 mm od Munče, udělal mi obrovskou radost, každopádně děkuju za spolupráci Honzovi, který ho šel se mnou zdolávat ze člunu. Máme asi, kolik je, půl pátý odpoledne. Po Lukášovým krásným šupináči přišel takovýhle krásný kulatý lisec. Nádherný. Krásná kulička, měl jsem tu čest podebírat. Takže jsme mysleli, že je malej, ale on je krátkej, ale kulaťoučkej. Jdem ho pustit. Jdem ho pustit. A jdem na další. Čekáme na další záběr. To je Almara, ty vole! Jo! Ty vole! Je malej, ne? 10. Ty jsi říkal 10, tak hele, ten je přes 15. Není. Ani já jsem se... Ochu! To je Almara. To je 15 jak vyšitá. Tak to
Takže po dalších zhruba 10 minutách. Ale ryba bojuje. Začíná nás vodit, nejdřív jezdila v kruhu, teď jede zase na volnou vodu. A prostě nejsem schopnej ho dostat prostě na hladinu, no. Ještě má do síly. Volil jsem brzdu zase. A prostě odjel, no tak uvidíme. Ani mě to nepřipadne vtipný. Tak, ryba nám spadla. Prostě hrozný zvíře, prostě vyháčkoval se. Nebyl jsem schopný ho otočit, prostě furt šel ke dnu. Prostě to se holt stává, no. Každopádně pokračujem a úžasná rybačka, ale prostě na tuhle rybu jsem neměl. Prostě jsme ji nezvedli a při nějakým asi 20. 30. výpadu, kdy jsem prostě ho se snažil dát na hladinu, tak prostě to cvaklo. Montáž vydržela, ale prostě se vypnulo. Takže co, si myslíš, že máš na prutě? Ale já si myslím, že to máme si smysl, ty jo. Natáčíš to? No. To je masakr. To víš, že jo, ty vole. Má metr, ne? Tak asi. No. Máš? Tak máme tady jídlo 8C, kapřík to nebyl. Má tak metřík možná. Už má v sobě pár kuliček. Nějakou chvilku si tam asi krmil pacholek, tak snad jich tam není víc. Máme tady zdolanýho kapra, který jsme před chvíli přivezli. Je to krásný lisec, okolo 15 kg. Krásně zbarvený, bojovný, parádní ryba. Tak si plav, kamaráde, krásný. Váva, pojď. Tak máme tady předposlední ráno, od rána jsme měli třetí záběr. Všechno to jsou menší ryby, ale jsou krásný, bojovný. Když vám ukážu jednoho lisečka teďka, co si vzal. Jeden ronýrik s plovkou 14. Krásný. Jdem si dát oběd a... Tak máme tady odpoledne dneska asi 6. záběr. S Honzikem jsme měli teďka dvakrát dubla. Pokaždý se nám to teda podařilo naštěstí zdolat, ale jestli to byly menší ryby. Jeden takovýhle krásný lisec, který jsme teďka nechali, aby jsme vám ukázali. Tady jsou krásně zbarvené ryby, bojovní. Tak čau, přijel tady za náma Kašpej a Standíč. A
kluci hned tyjo, po 10 minutách byl tady našemu kameramanovi prut a ten jim to přenechal. Kluci zdatně jeli na člun, zvolali takového krásného 16-kilového lisečka. Super. Přijel jsem za Otočkinem, ten mi nahodil a já jsem zdolal. Parádní šupináč, 15 kilo. Tak, moje výprava se končí. Byl jsem tady 2 dny, 2 noci. Užili jsme si s Martinem krásnou rybačku. Výborný jídlo. V podstatě tady šéf kuchař s Honzou naložili opravdu výbornou zvěřinu. Takže to jsem nějaký nepoštěstí, abych si dal každý den k pobídku zvěřinu. Co se týče ryb, zvolili jsme strategii, jak jsem říkal na začátku. 2 pruty jsme zaváželi, 2 jsme chytali z odhozu. Martin chytal víc ze dna, já jsem se soustředil na kombinaci s panáčkem, ale absolutní bomba, prostě ronýrik s jednou plovkou. Chytal jsem na citrusovou 14 mm od Munče a prostě krásné ryby. Samozřejmě, jak uvidíte pak v těch závěrech, přišel jsem opravdu o obrovskou rybu. Hol, to se stává, už jsem to nějakým způsobem rozdejchal. Já jsem taky včera přišel. Ty jsi přišel o pěknou rybu. Samozřejmě mám tam ze včerejška krásného listce, kterým jsem si zvednul osobáček a nádherná ryba, jsem za ní rád a budu z toho žít, takže jedeme dál. Celkově ten včerejší den byl jakoby velmi jakoby povedený, protože úspěšný, chytli jsme mraky kaprů, že jo, něco jsme postráceli, bylo sluníčko tak nějak, relativně, užili jsme si to. Bylo všechno, bylo koupání, bylo dobré jídlo, kluci se o mě starali. Nemám co říct. Ryby bojovný, víš, pokáž se u toho klepal vždycky. Nervozita, adrenalin. Nervy. Super, to bylo určitě. Všechno šlapalo. Jestli něco ještě, Martine, ty k tomu máš povídej. Luky, my jsme taky rádi, že jsi dorazil. Bylo to superový, užili jsme si to. Koukli jsme se nějaký novinky, co máš, co chystáte. Probrali jsme různé věci. Je to super. Myslím si, že příště už zase bude to o něčem jiným taky. Pojedeme někam třeba na Labe nebo. Určitě dáme Labe nebo jezeru, nebo zase nějakou svazovou pískovnu, těch možností je hodně. Každopádně, Martin, já bych ti hrozně rád poděkoval. Není máš za co. Jo, fakt jsem si to užil. Super. Já jsem rád, že jsem tě vzal někam na místo trošku, kde jsme se zachytali. Prostě domlouvali jsme se 2 roky a klaplo to. Vždycky mě do toho skočily nějaké pracovní povinnosti, ale tak to je, no. Takže zatím se mějte a čau. Čau, Wes.